zvedat kolínko pořádně, krásná žbytka, Terka hezky. Výborně, no jasně, jedničky. Veš kolínko. Au. Velkou jedničku. Velkou jedničku. Aničko, dobrý, nepleci. Pozor, máme tady zranění málem, jedem, šup. Veš kolínko, lano. Hezky, Mateo. Ruce k tomu Kačenko přidej. Výborně, Alžbětka, Terka, krásně. No, teď se to trošku spletla. Jenom jednu nohu zvedej, Domčo. Dobrý, jdeme.